Takže, jedeme na další téma. Dokázal jsem doskočit diskuzi do konce. Máme tady střelbu na řecko-turecké hranici, dámy a pánové. V noci ze čtvrtka na pátek došlo k dvěma střeleckým útokům tureckých ozbrojených složek na řeckou stranu kolem Evrosu. Při každém incidentu bylo vypáleno přes 50 střel. Hlídky na řecké straně byly následně v pohotovosti. V pátek německé ministerstvo vnitra potvrdilo, že jeden z útoků mířil na německé příslušníky, kteří střeží hranici v rámci Frontexu. Nikdo nebyl zraněn, Turci se nicméně pokusili oficiálně opět zabíjet. A navíc, podle tohohle článku, což jsem úplně promeškal, podle tohohle článku, se již podobný incident odehrál v první polovině března. Tak abych to shrnul. Turecko je člen spolku NATO. Je to náš oficiální spojenec. Turecko vezme vojáčky nebo ozbrojení policisty, prostě nějakou postavičku, pitomou, debilní, agresivní, někdy nějakého muslimského frajera s vypelichaným pérem, který má pocit méněcenosti a tak mu dají do ruky zbraně a on řekne, jo, tak to jo, taky někdo střílet, Allahu Akbar. Jo, takže on jde na tu hranici a začne tam střílet. Vy frajeři za prvý vystřílili 100 nábojů a netrefí ani prd, což je dobře, ale je to docela směšný. A za druhý, zaútočí na dva další členy NATO i Evropské unie, na Řecko a na Německo. A jak zareaguje Řecko a Německo? Tím, že to potvrdí a nic jiného. A co nějaká mezinárodní zpráva? Když někde, jako dobrý, nechci působit jako proruský agent, i když si z toho dělám prdel. Ale na druhé straně, když tamhle někde stíhačka ve Skandinávii přeletí na 3 minuty do vzdušního prostoru Finska, tak to máte, vole, úplně na všech stránkách, všude. Česká televize i dnes, vole, aktuálně, všichni o tom píšou, vole, provokace, tohle, tamhle, to, tady, to, agrese. A hned se vyjadřují nejvyšší politické síly, jak je Rusko agresivní a musí se to řešit. Na Balkáně. 3 stíhačky. Češi musí asi 11krát zlítnout, ale nikdo po nikom nevystřelí. Ale hned je to ve všech médiích, že se o tom píšou, všichni to musí okomentovat, Kalousek o tom napíše novou knížku a 3 eseje, vole. Ale Turecko střílí s cílem zabíjet na Řeky a na Němce, na řecko-tureckých hranicích. Co, jaká střelba, soudruzi? Pane Kalousek, ta střelba... Já o ničem nevím. Já o ničem nevím a já musím bojovat za Evropskou unii a proti Babišovi a to je hlavní tady. Ty vole, to je rovnováha jako svině, to je opravdu zbytov, to je opravdu farma zvířátek, vole, někteří jsou si rovní, někteří ještě rovnější, to možná v té farmě zvířátek asi bylo, mám takový pocit. No a abych jako to téma Řecko-Turecko pro dnešek tady uzavřel, tak mám tady pro vás další krásné video z kategorie Satisfying, což je tohle, když to pustíme. A nevím, jestli je to se zvukem. Je to se zvukem, já to trošičku stiším. Jo, další prostě pokus o to dostat migranty zase na Řecko. Další záběry řecké pohraniční stráže, člunce nelegální migranty zadržen a byl poslán z Turecka, takže ho pak poslali zpátky do Turecka. Jo, ještě jednou. Jo. Tady je ten člunek, tam ho vidíte ve prostřed. Takže to jako lifrou, ale Řekové se nedají. Kým máme jako ukončilo, zatím jakoby to Řecko, ale já se pínám na diskuzi.